Chtěl bych vám představit plány na streamování v tomhle měsíci, neboli září nebo september pro Slováky. Jak jste si mohli všimnout, tak máme nový Twitch kanál Twitch TV lomeno xcomputers.eu EU. Tak za prvé ho prosím followněte a za druhý teďko byl první stream a narazili jsme na to, že protože já streamuju ve 4K, že tam ještě nebyly všechny možnosti reenkódování, tak k tomu je potřeba, abychom se zase stali partnery na tomhle novém kanálu. Aby to bylo možné, tak tady se můžete podívat, co musíme splnit. Musíme vysílat 25 hodin, musíme vysílat 12 různých dnů a musíme mít průměrně 75 diváků. Tak, k tomu je potřeba, Těch 25 hodin nejspíš nebude problém. 12 různých dnů je trošku náročnější a průměrně 75 diváků, to si musíme pohlídat, ale to by neměl být problém, pokud pokud se vás dostatek bude koukat, Abychom to, abych tohle byl nějakým schopný zorganizovat, tak jsem vytvořil hlasování, kde řada z vás hlasovala. Tady k termínům, kdyby se vám hodilo, aby probíhaly streamy. Na základě těchto těch termínů, jak se hlasovali, tak jsem vybral konkrétní termíny, kdy se streamy uskuteční. To vidíte tady jen napravo, takhle jsem to vždycky barevně oddělil týden po týdnu, neboli teďko se nacházíme v tomhle tom prvním týdnu, takže první nejbližší stream bude ve čtvrtek 6.9. Ještě se dostaneme k časům začátku a máte tady vyznačený tři konkrétní termíny, kdy očekávám, že se stane něco významného ve světě počítačů. První věc by mělo být 14.9., kdy se tak nějak očekává, že by mohly být uvolněny recenze grafických karet RTX 2080 2080 Ti. Uvidíme, jak to nakonec bude, jaký budou podrobnosti. Další věc je čtvrtek 29., kdyby mělo dojít k dostupnosti samotných karet. Já tyhle ty karty mám nějaký předobjednaný pro zákazníky, takže uvidím, jestli toho 29. to NVIDIA začne rozesílat, anebo 29. už to začne přicházet k nám. Každopádně to by mohl být termín, kdy budu dělat stream ze stavby počítače s touhletou grafickou kartou. Poslední na seznamu je 1.10. dostupnost nových generace procesorů mainstreamových od Intelu, takže i9-9900K, k 8 16-vláknový procesor. Tak, a podíváme se ještě na to, kde tyhle ty informace můžete získat, protože je teoreticky možný, že se dozvím, že nějaká ta událost bude třeba o den posunutá nebo, nebo bude nějaká jiná změna, tak vždycky se můžete podívat pod streamem, to, to je ono, Twitch tv Lmino X Computers EU, tak tady dole pod streamem, možná, že na základě různých rozlišení monitorů, vy to budete mít trošičku jinak popřázený, tyhle ty spodní panely. Každopádně je tady oblast termíny streamů o počítačích, tak tam jsem, tam jsem schrnul to tež, co je napsané tady, takže se můžete podívat a naplánovat si uh, ty, ty termíny. Uh, ještě je jedna věc, tady jsem udělal hlasování, takže na tohleto hlasování já dám odkaz do komentářů a pod video obecně a to je hlasování, jestli se vám ve všední dny spíš hodí, abychom začínali s těma těma streamama o počítačích 18 hodin nebo spíš ve 20 hodin. Je možné, že když to třeba bude stream z nějaký té stavby počítače, že prostě začnu v 18 hodin. Ale pokud byste se mi vyjádřili, že naprostý většině z vás spíš vyhovuje 20 hodin začátek ve, vš ve všední dny, tak budeme začínat častěji právě v těch 20 hodin. To, jak to nakonec dopadne, jak se rozhodnu, tak vždycky se dozvíte na. Tom, na streamu, který zrovna probíhá, tak řeknu, v kolik hodin bude začátek, a jinak samozřejmě to bude napsaný tady pod tím streamem. Uh, poprosím vás ještě o, o nějaké věci. Za prvé, tím, že zatím nebyly možný, uh, ne, nebylo možné to reenkodování ze 4K, tam vrátím tohle třeba, tak uh, ty streamy o počítačích budou probíhat ve full high definition, neboli i lidi, kteří se například koukají na mobilu, s tím nebudou mít problém. To je z toho důvodu, aby všichni se mohli koukat právě na tenhle ten stream, na této adrese. Jinak já to nahrávám i ve 4K a tyhle ty záznamy budu dávat na YouTube. Aby záznamy streamu o počítačích v takhle velkém množství diváky na YouTube neobtěžovaly, tak vytvořím playlist, ve kterým budou všechny tyhle, tenhle ten měsíc streamy o počítačích, právě abychom dosáhli partnerství. A pokud budete mít zájem se na kompletní záznamy streamu o počítačích podívat, tak právě budete se moct podívat na ten playlist. Odkaz na tenhle ten playlist dám taky do popisu tohoto videa. Jinak, to jste si mohli asi všimnout na YouTubeovém kanálu, tak tam jsem dal nějaký highlighty, nějaký prostě výběr nějakých zajímavých. Jedna věc tam byla spíš vtipná a další dvě věci byly byly technický. Tak tak nějaký highlighty vždycky vyberu z každého streamu o počítačích a ty tam budu dávat jako veřejný. To budou spíš nějaký krátký, pár minutový odpovědi. A ještě něco, no, no, no jo, no a důležitá věc pro mě je ta, za prvé, abych často streamoval a dlouho streamoval to tady vidíte nalevo nahoře, co tam je za podmínky, tak to, to je věc, kterou můžu ovlivnit já. A druhá věc je, kterou můžete ovlivnit vy. Já potřebuji mít, na každém, já potřebuji mít průměrný počet diváků 75, neboli budu moc rád, pokud například uděláte to. zaprvé pokud se budete koukat a budete se zúčastnit a budete, se, budete psát do četu. To je to nejlepší. A jinak, i pokud nebudete moc například zúčastnit, budu rád, když na počítači, který máte puštěný, si tenhle ten stream otevřete, aby tím, aby tím narůstal počet diváků, který, který jsou na tom streamu. Když tohle to udělá 10 z vás, tak, tak to zvedne průměr, průměrný počet diváků, tak to bude dobrý. Tak jo, to je snad všecko. Pokud byste měli nějaký dotazy ještě, ptejte se tady s pod videem do komentářů, já vám na to budu odpovídat. A to je asi tak všecko. Pro, pro veškeré novinky se teď koukejte pod Twitch lomeno X Computers EU, tam budou termíny o počítačích a tam to budu psát. Jinak nejbližší stream o počítačích bude čtvrtek 6.9. od 18.00. Tak děkuji za pozornost, prosím hlasujte pro všechno, co jsem tady říkal, koukněte se na playlisty a uvidíme se ve čtvrtek. Tak čau.